Zdar a sílu. Co nás čeká dnes a co nás nemine. A vyhry silničky. Jednoho krásného dnes jsem se zbudil a říkal jsem si, chtělo by to něco udělat s tou silničkou. Už začíná být hezky, měl bych to vytáhnout ven. Takže první nápad byl ten, že bych ji natrvalo nechal v trenažéru a pořídil nějakou naven, nějaký karbon nebo něco odlehčenějšího. No, ale vzhledem k tomu, že byla potřeba upgradeovat i technika prostřih videa, tak došlo na to, že jsem se rozhodl se silničkou trošičku zase pohnout a posadnout ji o level vejš a osadit ji kotoučovýma brzdama, protože jinak celkově šlape. Takže, teď se podíváme na to, jak jsem se s ním popral. Původně jsem tenhle ten začátek měl natočený i s ukázkou těch držáků, s vysvětlením co a jak. Bohužel jsem jantar pomatený a smazal jsem to. Takže tenhle začátek musím natočit znova, že jo. Proč ne? To by času mám dost. Každopádně, inspiroval mě Vláďa z kanálu s Vláďou na bajku. Tady vám vyběhne odkaz na jeho kanál, takže se tam na něj koukněte, má tam pěkné jízdy. Umí to, na rozdíl ode mě. A já jsem si řekl, že to je jako docela dobrý nápad. Jak vlastně šlo spíš o to, že na těch vejčkových brzdách prostě to bylo oprusu brzdit, kor těch mých 100 kilo. Ano. A přeci jenom ty kotoučovky, ten výkon mají vyšší, i když jsou to teda klasický mechanický brzdy. Takže, tadyhle vyjedou držáky a ty brzdy, které jsem na to použil. Dostal jsem se do určitý fáze, kdy jsem byl rozhodnutý, že to prostě, že se na to vykašlu a dělat to nebudu. Vrátím tam ty klasické špalky, vejčkový brzdy a nechám to bejt. Nakonec se teda zadařilo a musím říct, že z toho mám opravdu velkou radost a funguje to. Což je úplně super. Musel jsem teda nakonec do rámu trošičku zasahovat, i když jsem nechtěl. Musel jsem odříznout na vidlici a vzadu na rámu držák blatníku. Takový caplik. A to z toho důvodu, že původně jsem teda ten jeden na té vidlici chtěl zanechat, ale bohužel nebyl použitelný. Dozvíte se potom ve videu proč. No a ten vzadu mi tam překážel, proto aby to bylo prostě, aby mi to tam sedělo tak, jak to tam sedět má. Takže do skecání, jdeme se podívat, i když vlastně u toho kecat budu taky. No takže, úvod mám za sebou, už po druhý. Není tak efektivní a tak zábavný, protože já jsem z toho byl v tom prvním videu úplně nadšený, takže mi zářily očička. Teď jsem z toho teda taky nadšený, protože teď už vím, že je to hotový a je to fakt super, mám to vyzkoušený. Delší jízdu teda pojedu vlastně v době, kdy tohle video vyjde. No, ale krátkou jízdu už mám za sebou, vyzkoušel jsem si to, brzdí to, nekroutí se to, kolo je parádní. Takže jdeme na to. Tady dle jsem vyhrabal starý kola. Staronový kola. Kdysi, když jsem měl ještě krosový kolo, tak jsem si ho předělal na kotoučový brzdy, protože jsem si samozřejmě koupil rávkovýma, že jo. Byl jsem velká konzerva. Pak jsem tam dal rádoby pevný středy. Jo. Pevnost skvělá, ale v tuhle chvíli je mi to na ten, na to, co vlastně s tím chci udělat, je mi to k ničemu, protože tam potřebuji rychle upínák. Tohle tam nepůjde dát. Uvidíme, který z těch dvou držáků kotoučový brzdy tam použiju. Tak. No. Za další, protože tenhle ten ořech, nevím jaký je, už ani si nepamatuju, myslím, že jsem tam měl 9 kolo. Tak jsem byl nucený. Pak tam dokonce snad bylo i 12 kolo, protože jsem měl na začátku tyhle kola na prvním svém horáku. Tak jsem musel pořídit vymezovací podložku. Původně jsem byl přesvědčený o tom, že je tady mám, bohužel jsem narazil na hlušinu, že je tady nemám. Uklízel jsem. Takže možná, že tady někde jsou a jsou uklizený, ale prostě já jsem neměl nervy to hledat. Ani náhodou.
Takže přijde vymezovací podložka, protože jsem tam musel pořídit samozřejmě nový sedmikolečko, abych nemusel celý řazení předělávat. Budu se modlit, že mi to bude řadit, že to nebude dělat bordel. A samozřejmě uvidíte všechno se mnou. Jo. Původně jsem zvažoval, že tam dám nějakou obyčejnou podložku, co tady mám, ale ono tady má takovýhle výstupky a oni padnou tadyhle do těch, je to tam vidět, do těch drážek. Jo. A když to tam nedáte, tuhle tu podložku, tak se to zkroutí a ta kazeta se jako plní. Na sedmi rychlostním řetězu by to asi nemělo být velký problém, ale Bůh ví, nechci to riskovat. A 50 korun za podložku mi se nepřišlo tolik, když už jsem do toho investoval to, takový prachy do té celničky. Tak, že nasadíme správně kroužek. Jestli tam vůbec správně jde nasadit, to nemám nejmenšího tucha. Je tam. A to přijde kazeta, taky doufám, že správně. Nevím, jestli to ani vidíte. Tak moment. Ještě jednou. Pro velký úspěch. Takže kroužek tam mám. Nasadím kazetu. Nějak. Nevím jak. Kulový vidím. Ještě jsem chcíplej, protože to dělám v době, kdy narodím. Jo. Jak jinak. Protože nejsem z těch, který by leželi doma. Musí aspoň něco málo dělat. No a kazetu dotáhneme. Půjdem to vyzkoušet na silničku. To se mi nelíbí, ta vůle. Zkusím to malinko dotáhnout a pokud to nepůjde, tak tam bude muset přijít ještě další podložka. Jo, tak to jsem se přesně bál. Prostě je to na 9 rychlostní kazetu. Ještě možná 8 bych tam, jo, bych tam dostal, ale 9 už tam nedostanu. Takže budeme zase prasit. A kterou stranu to mám držet, sakra, takhle. Je to tak. Takže tam budeme muset vyslat ještě jednu podložku. Nějakou mikrou. Sláva na zdar výletu, už jsme tu. No. Takže, nepomohly jedna. Dal jsem 2. Ještě jsem ty 2 koupil. A vypadá to, že to bude fungovat. Je to teda prasárna, abych řekl pravdu. Ale v podstatě tyhle vymezovací podložky jsme dávali na kole, když jsme dělali ještě kdysi dávno silničky, různě jsme si je upravovali. No. My jsme si z favoritů a z SX klasických dělali prostě rychlý silničky. Tak tam taky nebyly ty možnosti tenkrát takový. A byli jsme nuceni prostě přejít na nějaký na nějaký věci, které nebyly úplně košer. Tak. No je to. Je to tam? Je tam teda větší mezera, takže když mi tam spadne řetěz, tak to bude vriť. Ale všechno pěkně sedí a lícuje. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Samozřejmě, než s tím vyrazím na ten klínovec, tak to pořádně otestuju na nějakých 50 km tady v okolí. Tak jo, hele. Jdeme zjistit, jak na tom jsou ty držáky těch kotoučových brzd. A jestli budeme muset vyměnit ty osy. No, ještě to nechám vycentrovat ty kole, že jo. Pať mi malinko háže, přece jenom jsem to na tom horském kole jsem jezdil kolo pro život a doufám, že s nima ještě půjde něco udělat. Dost dlouho se tady válel jen tak bezprizorně, tak uvidíme. Každopádně by to bylo fajn. Jde se pokračovat. Upgrade silničky z V-brzd na kotoučové brzdy pokračuje. Kola máme vycentrovaný. Kolečko je tam namontovaný. A
dáme na ně pláště. A tentokrát žádný bejkárny, silnička. Takže, hele, finta fňo. Takže je napasováno. Nazdar synu. Přikážeš mi v záležitosti. Tak, pojďme se podívat. Zadní brzda. Přední. Takže, tady s tím nebyl nějak vyloženě velký problém, akorát se musel tady, v těchto místech byl držák blatníku, ten se musel odříznout. Jinak, místa na 160 kotouš tam je dost, i přesto, že tam přišla tato objímka, tady se mi to samozřejmě krásně podařilo orvat, že jo? Jak jinak u mě, já mám nějakýho mravence. No. Ten originál držák, tenhle ten tý brzdy, jsem nahradil tímhle, co jsem měl doma, protože je o něco vyšší a tamten se mi tady dotýkal, v těchto místech se mi dotýkal tý brzdy a nefungovalo to úplně super. No, takže teď je to OK. No, brzdy jsou teda mechanický, samozřejmě ještě není úplně seřízená, bude se muset seřídit, ale to budu dělat, až to tam budu dávat i s lankama, protože půjdu vyměnit ty řidítka za silniční místo těchto grevlovských a půjde tam zpátky ten originální představec. Protože tohle ty řidítka i ten představec a tohle chci použít na silničku, kterou chci postavit přímo do toho trenažéru. No, a s tímhletím budu jezdit venku. Takže to je přední brzda. Tady je zadní brzda. Tenhle ten držák, úplně high-tech technologie, strašně se mi to líbí. Vypadá to hodně dobře. No. Tady jsem teda taky musel udělat úpravy a to v těchto místech jsem uříznul držák blatníků opět. No. A tadyhle mi přijde, že je strašně málo místa. No. Takže dozadu přijde 140 kotouč. Mohl jsem tam udělat to, co je tamhle na druhé straně, jako plošku. Praští do toho, ale jako vzadu ta 140 nebude tak vadit a v podstatě vyměním jenom tenhle ten držák, který tady notabene ještě mám. A takže tu brzdu jenom sundám tenhle ten držák, tam držák na 140 a brzda tam půjde zpátky. Nebudu muset mlátit do rámu, nic, už takhle jsem to tam vorval, takže to budu muset tak jako tak celý překopat. No, kolečko funguje. Ku podivu jsem tam vrazil tohle kolo a nemusel jsem seřizovat přehazovačku. Řadí to všech 7 koleček, jako mi to řadilo na tom druhém kole. Což byl teda prioritně to, co jsem od toho opravdu chtěl, jo, aby mi to takhle řadilo. Což je super. Takže tohle by bylo taky hotový. A teď už to jenom rozebrat a opravit ty odřené věci, počkat, až přijdou nový díly, což jsou obovdeny, nový lanka potřebuju delší, že jo, protože tady byly všechny krátký, vedlo to jenom sem nahoru. A jde se s tím na silnici a půjdem to vyzkoušet. No, tady na tom předku ještě tenhle ten držáček, ta guma, super, byla tam lehká vůle. A já jsem to chtěl opravdu, aby to bylo tuhý, protože přeci jenom nechci se na tom někde zabít. Jo, samozřejmě jako viděl jsem spoustu videí na YouTube, kde to lidi montovali, nebyl s tím žádný problém. Na druhou stranu, tenhle ten gumový kroužek je z Garminu, hele, on tam padnul jak hrnec na prdel. Jo. Protože jsem ho tam vložil do té objímky a drží to. Jsem dozadu, až to budu montovat napevno, je to tam vidět, takhle to tam bude vidět, tak na ty šrouby přijdou ještě matičky, samojištící. No, nechci riskovat, že se to někde povolí, vyklepe a se na to někde zabiju. No, musí to být prostě opravdu spolehlivost. No, takže teď se půjdeme podívat na opravu rámu a na to, jak se to tam celý složí zpátky.
No a je hotovo. Máme to poskládáno. Bohužel chybí mi ještě ta motávka. Ta nedorazila. Nebo respektive takhle, já jsem se pořád domníval, že budu takový machrov a že tu původní z těch druhých řidítek zachráním. Nezachránil. Ale jako mám z toho radost. Projel jsem se na tom a ještě to není rozbržděný, teda rozbržděný. No, prostě ještě to nebrzdí tak, jak by mělo, ale už tak to brzdí líp než ty Včka. Takže hele, pojďte se na to podívat.